Dámy a pánové, je to tady. Nadešel ten den, kdy do GTAčka přidali novou mapu, nový ostrov, nové já, nová hra. No dobře, kao, přestanu radši. Dneska tak se podíváme na nový update do GTA Online, kde přidali nový hejsty, nový auta, nový všechno a hlavně tam je nový ostrov, jo, takže kvůli tomu si to dneska zahrajem, bude z toho víc videí, čekejte teďka nálož GTA Online, kde se do toho pořádně ponoříme a hele, já myslím, že nemá smysl to dneska okecávat, protože dneska mám pocit, že to bude dneska to bude dát trošku díl než normálně, pojďme na to, hele, krása, hele, pojďme se rovnou podívat na internet, jinak mám tady krásných 12,5 milionů ready na tohleto video, takže, co si můžeme koupit za 12,5 milionů a kdo, hele, kdo hraje GTAčko, kdo se v tom trošku orientuje, tak sám moc dobře ví, že čím novější update, tím to je všechno dražší a dražší a ty prostě z vás sosaj ty peníze, ty vole. Upřímně, jediný, co jsem udělal, tak bylo, že když poprvé zamnete GTAčko, tak vás to vlastně spawne u takového novýho klubu, kde vlastně máte cutscénu o tom, že vlastně potřebuje pomoc s něčím a vlastně takový jakoby preview, takový intro do toho hejstu, jo, to je všechno. A vlastně vám říká, že byste si měli jít koupit, teď se držte, ponorku. A tu si dneska koupíme. A ještě bych si koupil u toho nějaký auto. Hele, nevím ale, jaký auta přidali. Nevím, jak ta ponorka vypadá. Už vlastně nic až na tohleto, tak vlastně nevím. A dneska to tady spolu všechno prozkoumáme. Takže já bych začal hnedka Legendary. Jo, tady nic nového není. OK. Jo, jinak, samozřejmě. Na Rockstar Games tak to bude probíhat takovým způsobem, že vlastně oni udělali několik X aut, ale budou je přidávat postupně, že třeba každý týden, každých pár dní přidají nový auto, jo, takže to znamená, že teďka, já už jsem viděl totiž nějaký screenshoty akorát z toho a myslel jsem, že už tady budou, ale nejspíše budou přidávat teda v postupně dnech, ano, tady teda tím pádem nejsou, tím pádem máme i do Warstocku a máme tady kosatku, ok, a ona začíná na 2,2 milionů, ok, to je docela v pohodě, ale podle mě se to vyšplhá klidně třeba na 12 milionů a tady máme. Máme tady Jeepa, pak tady máme Kurs 31, nějaký nový letadlo, vlastně těhle z těch pět aut, a tohleto, co to je tohleto? To je něco jako, počkej, to je něco jako, kde to je? Něco jako tenhle stán, že jo? Stromberg, mám pocit, že to je úplně to samý, jenom jako jiný design. Počkej, koukneme se, kolik stojí ta kosatka, pojďme si ji rovnou koupit, protože díky tomu si vlastně odemknem celý ten hejst a můžeme si ho zahrát. A co je vlastně speciální na tomhle hejstu, že si ho můžeme zahrát i sami. Mám pocit teda, aspoň jsem tak viděl nějaký jako video od nějakého random Američana a ten to tam říkal, že to bude možný, tak doufám, že to jako, že to teďka, že teď nemělo úplný hovna, jo, ale říkal to v tom videu, věřím, že to bude pravda. Jasně, takže tady si můžeme zvolit barvu, jakou si tady hodíme. Kámo, to vypadá, ale že to je úplný monstrum. Hej, rádě jsem se na tohle těšil, fakt tak normálně malé. Já jsem už třeba týden předtím, tak už jsem tady grindil peníze, koupil jsem si ještě jednu shard kartu, abych měl jako nějaký peníze a jsem zvědav, jako jestli vůbec 12,5 miliona tady jako vyžijem. Ok, hej, počkej, dal bych tuhle tu, takovou jako tmavě zelenou. Máme tady Českou republiku, výborně. Sonar Station. Počkej, to by nám mohlo něco odemknout. High Tech Pirate is just what the Pacific Ocean needs. Ok, hele, koupíme to a zjistíme asi, co to bude, jo. Ve finále, hlavní dneska jako buy, tak bude prostě tato ponorka, takže klidně jsem schopnej za to dát jako cokoliv. O, naváděný rakety, jasně, že chtěl za 2 miliony, ok, to je přesně, o čem mluvím, ty vole, naváděný rakety za dva míče. Weapon Workshop, 350 tisíc, ok, pojďme, proč ne? A Sperun, to je tohle z toho, že jo? A pak ještě Kraken a Visa. Oh, ok, tak to si koupíme určitě. A za 9,1 milionu. Jsme bez peněz skoro. Já bych tady chtěl ještě tam rovnou dojet a vytunit ještě nějaký nový auto, co tady rovnou máme. Ale jelikož mám 3,4 milionu, tak já jsem původně chtěl koupit tohle z toho, ale jako nějak nám to nedá, jo, a už by nám to nedalo ani vůbec na tuning, takže já bych chtěl tohleto, protože tohleto auto bych si koupil tak jako tak. My si ho zavoláme krásně tady do mého apartmánu a počkáme, až přijede a pojedeme si ho hnedka vytunit a s tím vytuněným si pak pojedeme pro tu kosatku a na nový ostrov. Kámo, už se fakt těším, ježišmarja. Počkejte, já si zajdu do mý lednice, jo, mám takový flex, taková sezónní lednice, tomu říkám. Jo, bomba, no,
Když kaď bombashop.cz, kód Vítek, 10% slova na celý nákup, když si zakoupíte nějakou bombičku, takže běžte koupit a když kaď můžete i mě pak označit, jo, až vám přijde ta objednávka, protože kamo, ty vole, miluju toho, když kaď, už nám to tady přišlo, počkej, ale já si musím otevřít bombu nejdřív. Jo, bro, ne, že mi nabouráš hnedka Jeepa, pojedeme tady do Los Santos Customs úplně do klasičky, jak v roce 2013 si tam zajet a... To auto je extrémně pomalý. To auto je tak pomalý, že... Já prosím vás, já to držím na max to Včko, jo? Jako nemám ho nějak na půl nebo tak něco, ale... Jeď, ale! Fakt to... Hej, to je fakt jako nejpomalejší auto, co asi mám. Ale, to se může za chvíli změnit. Jako třeba po tom tuningu, tak najednou bude 10x rychlejší, co my víme, že jo? Ježišmarja, zakruť to tady. Dobrý. Hello there, už jsem tady. Tak jo, hele. Armor. Dáme na max. Proč ne? Bodywork, tak to mě zajímá. OK, můžeme to takhle oholit. Můžeme tady ještě přidat antény a pak ještě... OK. Proč ne? Proč ne? Tohle to oholení, nebo jak to mám nazvat, takový jako holej se mi moc nelíbí. Tady pak je anténa navíc, pokud to jako správně chápu. Jo, tady jsou antény akorát navíc a pak tyhle ty s benzínama kanistry. Já bych tam dal si tyhle ty antény, co mi líbí víc tím kolem. Brakes dáme na max. Bullbars, co to je? OK, tak co tam dáme? Hele, zkusíme to fakt úplně vypimpit, tohle z toho auto. Vidíte? Engine na max, ty vole, motor, hned to tam. Vejfuky? Ne. Street, ty vole. Jaké roury, počkej, ale tenhle ten jako je atypický jako v rámci celého GTAčka, ten bych tam klidně dal, protože ten se nedělá na žádný auta, klidně nechal, pojďme to vyzkoušet to auto, mně se líbí takhle, jo, pojďme zkusit jako jak to auto pojede. Ukáž, jede furt tak pomalu, kámo, furt to auto jede extrémně pomalu a byl to asi nejhůř utracený milion v mém životě, ale asi v pohodě. Pane bože, to auto fakt vůbec nejede, jako totálně. To auto je jako takový jako dobrý na výstavku do garáže, tam jako končí, jako reálně. Ty vole, jestli to, mě zajímá, jestli to bude větší nebo menší než ta jachta, jako, nebo jestli to bude stejný, vůbec jako nevím právě. Jak se vynořila! Co ti jebe? What? Wow. Počkej, tak to si děláš prdel. To je jako masakr. Počkej, tady vyjedu na to. Tak, dobré. Zaparkováno. Tak, vystup. Enter kosatka, ano. Yes, let's go. Počkej, tak poprvé, co jsme teďka společně tady. Máme tady, OK. Don't touch anything. Come through here, mind your head. Ah, Capitan! I have been expecting you. Come, welcome aboard. She is beautiful, yes? The jewel of late Soviet era naval engineering, with state-of-the-art systems and upgrades. Yes. Ah! Converted to be fully operational by skeleton crew of what? Allow me to introduce myself. I am Pavel, Helmsman Forge class, also chief engineer, gunner, radar technician, and cook, huh? You join me for red caviar later. 20 years old, but tastes like it was canned yesterday. Don't worry. We have not taken a leak. Now, this is Moon Pool. Allows for storage and launch of secondary craft, submersibles, so on, but we are getting ahead of ourselves, huh? Come, double time! Your friend, Mini Madrazo, gets in touch with me just in time. I was about to get involved in some serious geopolitical bullshit, but who wants to get stuck on the bottom of the ocean with 3 IA agents and angry blogger? Before that, was on Brazil West Africa. Before that, I faked sailing accident for Liberty State Governor. Not so easy. Don't touch this either. Before that, North Pole. Touch this, and we all die. Before that, I forget. The 90s in Russia were a hell of a drug, eh? These you can touch. Now, the Caribbean, huh? Mini Madrazo explained me the details. This is quite the plan you have hatched, huh? I should let you know, these will not be the first sensitive documents I have liberated. But Mini Madrazo pays better than the Canadian government.
I think, yeah. This man you are robbing, Juan Strickler, El Rubio? Okay, to je náš target. Tak já si to nevšiml, tam jste mohli vidět tu mapu už toho nového ostrovu. Vidíte ji tam vlevo? Let's go, takže naše mise nejspíš jako může začít. Ale já bych, počkej jako, výborně, já už myslím, že mi to hodí rovnou do toho. Okay, takže tady máme setup místnost, kde vlastně budeme startovat pak náš první heist. Tady máme, počkej, co to je tohle, já to chci, sit down, ano. Tak jako chci vyzkoušet tyhle ty různý věci, co jsem si tady koupil za ty nesmyslný miliony. Co je tohle, co to dělá, mě to, to bude ty naváděný rakety, ne? Launch. Počkej, já jsem už vypálil raketu. O můj bože, počkej, kam ji pošlem? Počkej, a jak až moc jako můžu? Já tady letím s raketou, kámo, a můžu do kohokoliv tady prostě kdykoliv narazit. Počkej, sleduj. To je skvělý. OK. Počkej. Jasně, teďka mám hvězdičku, protože jsem jednoduše tebo rozstřelil auto, chápu. Tady se můžeme kouknout ven, jako to bylo v této v té scénce, koukneme se. OK, tady můžeme jako zjistit, co se děje v okolí, jasně. Tak a počkej, ale mě spíš ještě zajímá. Počkej, tam je nějaký kormidlo, já to můžu řídit? To je další, what the fuck, počkej, neříkej mi, že to můžu řídit. Ne, počkej. O můj bože, počkej, jak to bylo, co trlo jdu pod vodu. Cože? Pane bože, já to bylu. Počkej, jak rychle já to můžu ovládat? Vidíme už na mapě. Na mapě samozřejmě podle mě ten ostrov furt nevidíme, že jo? Jasně, tady je akorát Boreslej s dalším. Další ponorkou, jinak na mapě prostě nejde vidět ten ostrov. My se k němu musíme dostat nějak přes tu misi. A... O můj bože. Kam ono to... Ono to se to ovládá docela i rychle, počkej. Zkušeme maximálku toho. Jeď! OK, to je hustý, jakože se můžete přepravovat přímo jako takhle. Protože, počkej, porovnáme to tady s tou jachtou. Protože s jachtou tak to nejde, že jo? Jachtu můžete jen jako teleportovat, když to tak řeknu. Akorát vybrat lokaci, kde se vám bude spawnovat, jinak prostě s ní nemůžete hejbat přesně takhle jako s tím, jako s touhle ponorkou, která je totálně obří a je extrémně dlouhá, sledujte to, jak je dlouhá oproti té jachtě, to si děláš srandu. To je skoro dvakrát tak delší. OK, jo, dobře, pravým tlačítkem jsou torpéda. Počkej, ty si můžeš říct, OK, ty si můžeš tady, vy se tady můžete převlíknout. A jasně, tady jsem, že to je, OK, to je hustý, to je cool. A tady máme náš vrtulník, který jsme si k tomu koupili. A počkej, měli bychom mít ještě nějakou tu menší ponorku, nebo co to je, ne? Mám takový jako pocit, že jsme si jako taky dokoupili k tomu. Tak ta se nachází, přímo tady, OK, pojďme v obě vyzkoušet, K tomu samotnému hejstu dostali příště, ale který vyjde hnedka asi jako další den, jo, protože můžete dneska, můžete fakt jako čekat nálož teďka videí z GTAčka ohledně tohle z toho hejstu, protože to je masakr. Wow, pane bože, to je skvělý. Počkej, jak se to ovládá? Ještě VASD. A jak já jdu nahoru? OK. Pane bože, já z toho mám radost. Tohle se je hodně dobrý. Jako za mě, podle mě, ještě jsme nebyli na tom jako, na tom ostrovu, ale za mě to je jako asi tyhle nejlepší update, jo. Fakt jako of all the time, totálně. Tak, pojďme ještě vyzkoušet tady, co se tady dá všechno dělat dalšího, pořádně to tady prozkoumat, kámo, protože je to tady fakt obří. Počkej, co je tady třeba? Tady je prostě exit, tady je nějaké, OK, kámo, je to tady fakt komplikovaný se v tom vůbec orientovat. Můžu exit kosatka, počkej, tak to já nechci, OK, tady máme prostě nějaký fucking východ. Jsi jeden ze sta. A pojďme teda tady vejš a vyzkoušet tady tenhle sen helikoptéros. Hoši, jakoby sorry, ale za 240 tisíc ber to tam. OK, máme tam, jo jasně, tady jsou prostě jen, OK, pojďme to dát do ty černý, tak dobrý, takže jsme si tam dali ještě naváděný rakety, což ty vole tím pádem to je najednou totálně
nejlepší jako co může být. Kámo, počkej, já tady mám borce, ty vole, u mě. Hey bro, bro! Počkej, tak naváděná raketa, jako funguje, nefunguje? Vidíte toho borce, co se tam bugnul? Klasický vrtulník. Akorát v novém kabátě a... jako totálně pohodička. Totální pohodička. Tak jo, hele, dámy a pánové, tohleto, jelikož se to lehce o trošku více protáhlo, než jsem myslel, tak se podíváme na nový ostrov a celkově začneme tenhle ten celý heist hnedka v dalším videu, který vyjde další den, takže se máte určitě na co těšit. Lajkujte, komentujte, sdílejte, mějte se krásně a jo, hele, já si udám KFCčko a tady k tomu krásnou bombu, bombashop.cz, kód Vítek, 10% sleva na celý nákup.